Čaute ľudia, dneska si zahráme Roblox s mým kamošem Michalem. Ja som Michal. Bude to taká séria, tak uvidíte ďalej. Aj konečne som prišiel po tej 2-hodinovej ceste. Tu som mal nachystané auto. Nie. A ideme. Tak by som si zobral nejaké dieťa. Ježiš, ale tu úchyli. To určite z toho Bozyho. Počkaj, ja som zabudol zabočiť. Tu je škôlka. Asi. Ježiš. Tak hop. Tu máme nejaké dieťa. Nemáme tu nejaké iné. Aj tu máme, ale tie sú ešte maličké. Zoberiem si toto. Prebúď sa, kámo. Ja som kde? Ja som Vasi. Ja som tvoj otec. Som si to práve adoptoval. Počkaj, keď to je škôlka. Sadni si do tohoto autička, zoberiem to domov. Chvíľka si siadni. No, dobre. Stoj, zamknem. Zamkol som. Čo urobíš, keď som zamkol? Počkaj, tu máme... Ja chcem šoférovať. Ja chcem šoférovať. Pojdeme pešo, trošku sme sa vybúlali. Poď sem. Dobre. Viem, to nevieš plávať. Tak poďme ďalej. Tu by mal byť náš house. Jestli sa nepletu. Kamo, víš, vlastně kámo, ty jsi můj táta. Ty jsi můj kámo nebo táta? Táta. Počkej, klíče pasujú. To je můj dům? Jo. I bazén. No. Hej, poďme sa potápať. Ježiš, počkaj. Potápaj sa ďalej. Ja som sa preklikol. Dúfam, že to... Co sa stalo? Kde je môj bazén? Among Us. Ale niečo hra na počítači. No tak preto ja som Among Us tričko. Hej, poď tady. A tady je počítač. Vieš si ho zapnúť? Ne, neumím. No tak ty to pomôžu. Počkaj, zamkol som L. Au. Pamätám sa, to máme ladničky.
tam nemáme. Musíme ji nakoupit. To je nuda. Já to musím asi vyzkoušet. Jak to asi vyzkouším? Vymátat to auto, vymátat to auto, nic tady. Neboj. Laufnete. Já nemám auto. Počkej. Ježiš, my tu máme nového systému. Já nemám auto, ono skončilo v bazéně. Aha, to si pamatuju. Já jsem zapomněla, jsem myslel, že jsme přišli autem. Hej, synu. No. Pojďme nakoupit. Ježiš, a to zapomněla, a to ta otomika. Hej, pojď do tohoto kuflu. Pojď do tohoto kuflu. Počkej, stoj. Stoj, já si tam vezmem na lamena. Dobře. Tati, Jo? já jsem něco našel v garáži. Takhle to vypadá. To zahod. Tak dobře. To robí tak bum bum. A kde je tu vůbec obchod? Tam je. Proč ty měl bombu v garáži? Nevím. Hej, a můžeme ti ukázat trik? Pozri. Aha. Aký trik? Pozri, chceš ho vidět? Aha. Pozri, kde jsme. Počkej, ako sa dostaneme hore? Tak ja to ne. Já vím. Ako? Já nevím. Aha, tady. A sem. Ne. My jsme zabudnutili. Do hajzlu. Počkej. No, ty já si tak popůjde. Aj, to jsem našel. Hej, za mnou, tu je cesta, podli si. A prvé. Hej, a pojď mi na lamena. Dobrý. A ještě něco jsem našel v garáži. Co? Ukáž. Tohle. Daj mi to. Já nechci. Mám to buchnout? Chceš pozadočku? Děkuji. To ještě ne pro teba. Kolik mám loků vůbec? 5? 6. Tak na zase ještě pár loků počkáš. Hej, počkaj. Zoberiem si košík. Chod do košíka, chod do toho košíka. Pomoc! Utekaj! Tady budu jenom sedět. Sáhni si na mojho, kým to uneše. Takže to si koupím energiták. Tebe koupím. Piješ energy drinky? Jo. Ne, tebe dám čistou vodu. Ale chci Coca-Colu. Co chceš? Coca-Colu. Coca-Colu? Ne, to nebudeš moc. Počkaj, já to zoberem z luke. Tu si zoberem energy drink. Hej, dám ti pizzašku, keď chceš.
Dobrze. Zober si pičušku. A ja zoberiem si tento keščík. Ja to ešte niečo vezmem. Co si vezmeš? Aj, Tak poď, idem to zaplatiť. Dobrze. Tady máte peníze. Co za... Utíkej. Ploč. Protože ty jsi něco nezaplatil. Ježiš. Je to tak? Tohle to si nezaplatil, já jsem to právě nevzdal. Ne? Daj mi to. Jak dostaneš pozadočku. Tady máš. Takový. A počkaj. Hej, počkaj, kde je kôš? Tu. Chvíľu počkaj, poď za mnou. Dobrý. Tu to pôjde do koša. Preto ty bol v tom koši. Daj z toho koša. A teraz sorry. Takže pôjdeš. Tak, podám na. Chodám na. Kámo, už musím končiť, sorry. Tak, čaute ľudia. Tak toto boli. Ešte neviem, aký to bude název. Tak čaute.